Na spoustu zajímavých otázek dostali odpověď všichni seniori, kteří o víkendu přišli do Tvrdonického domu kultury. Jako každý rok, tam i letos pozval starosta Tvrdonic Zdeněk Tesařík nejstarší obyvatele obce, aby s nimi probral, co se podařilo zrealizovat v roce minulém, nastínil plány do budoucna a v neposlední řadě jim zpříjemnil podzimní dny. Co jste si dneska pro seniory připravili? Tak my toto setkání děláme každý rok. Každý rok jim chystám prezentaci, aby viděli ve skutečnosti, co jsme udělali za ten rok, protože jsou tam i některé návrhy, které vychází z jejich podnětů a samozřejmě máme nachystané, co by jsme chtěli udělat třeba v dalších letech, příští rok, další roky a spíše to o tom, aby jsme zachytili třeba i nové podněty, případně to, co by jsme mohli zahrnout do dalšího plánu, třeba oprav nebo výstavby i od seniorů. A proč právě tato věková skupina? Tak vzhledem k tomu, že jsou to převážně lidi, kteří mají problém třeba přijít na zastupitelstvo, případně i na ten obecní úřad, tak dělám právě pro ně takové neformální setkání, kde je to taková beseda spíše, jak pro ně mezi sebou, aby se potkali a viděli aspoň jednou za ten rok, tak samozřejmě, abych od nich pozbíral i ty poznatky. Právě koncem loňského roku jsme dělali jednu větší investiční akci vybudování spojnice chodníku mezi dvěma ulicema, které právě byl jako podnět podaný tady na této besedě. Takže já jsem velmi rád, že i tady z takových neformálních besed vychází něco, co je ku prospěchu obce a na druhé straně i v podstatě ti seniori mají takový, si myslím, velice dobrý pocit, že i oni můžou ještě třeba ve svém pozdějším věku dát něco k rozvoji obce. Mezi jak finančně, tak i časově nejnáročnější investiční akce patřila bezesporu výstavba chodníků v ulici Kostická nebo oprava Slovácké chalupy, která kromě pořádání kulturních akcí slouží veřejnosti jako místo k nejrůznějším oslavám. Spoustu peněz, které se ale podle Zdeňka Tesaříka během chvíle vrátí, stála výměna pouličních světel za LED. Finanční injekci ve výši 621 tisíc korun si vyžádal také nový vodovod v ulici Nová a na 500 000 vyšla výměna oken na staré škole. Ta také sklidila pochvalu od nejednoho ze seniorů, podle kterých jsou nyní mnohem vkusnější než ta předchozí. Tady tyto okna tam patří, ty bílé, to bylo jasno. Také na příští rok chystají tvrdoničtí spoustu zajímavých projektů. Plánují například přistavit dvě zastávky autobusu, aby nejen starší lidé nemuseli na autobus docházet příliš daleko. Přestože by však další zastávky většinu obyvatel potěšily, nikdo je nechce před svým domem. Proměnou má projít také ulice Slovácká, kterou čeká úprava komunikací i zateplení veřejných budov. Máme spoustu kulturních akcí, kde zveme seniory, děláme pro ně různé aktivity a v podstatě my jsme v podstatě připravili pro seniory taktéž vlastně poukázky při narozeninách, že dostávají poukázku na masáže, pedikúru a kadeřnictví a tu poukázku použijí vlastně přímo u nás v obci, takže hledáme tam taky ten synergický efekt, že se snažíme tím zároveň podpořit vlastně místní podnikatele, takže tou poukázkou částečně přispějeme na možnost využití pro ty seniory a zároveň podpoříme i podnikatelské aktivity. A protože si názorů seniorů starosta Zdeněk Tesařík váží, připravil pro ně lahodné občerstvení v podobě zákusků, vína a jako zpestření programu vystoupili děti z dětského národopisného souboru Pomněnka z Tvrdonic a lužická cymbálová muzika pod vedením Ivany Šimčíkové. Co jste tady dnes zpívali a tančili? My jsme dnes pro naše seniory připravili pásmo Na husy, je to naše oblíbené pásmo, děti to mají velice rádi, moc se jim to líbí, já doufám, že to na nich bylo aj vidět a od té doby, co spolupracujeme s cymbálkou z Lužic, tak je to baví ještě jednou tak.